pokračujeme po naší lince. 860 346. Právě odjíždíme ze stávky Vrida na Ostravici, Nová dědina Střed. Je to relativně nová zastávka, která zde je pouze pár roků. Poslední zastávku našeho spoje, a to je přidaná do Ostravicí pošta. Vrida na Ostravici, železniční stanice. Děkujeme panu řidiči za bezpečnou jízdu. Těšíme se někdy, na shledanou.